Tak tohle krásné a znamenité štěňátko se jmenuje Dášeňka a spisovatel Karel Čapek o něm napsal, nakreslil a nafotografoval celou knížku. Chtěl ukázat malým i velkým, že každý živý tvor si zaslouží naší pozornosti, že se k němu máme pěkně chovat, že ho nemáme tahat za uši a vůbec ho nijak nemáme trápit. Když se my, lidé, budeme chovat lépe k pejskům, říká Karel Čapek, budeme se chovat lépe i jeden k druhému. Ale abychom to brali po pořádku, tedy hlavní, co má Dášeňka na práci, je běhat. Teď už to, panečku, nejsou ty namáhavé a potácivé první kroky, nýbrž sportovní výkony vyššího stupně, jako běh, cval, trysk, let, hon, kalup, pelášení, sprint a spurt na 10 yardů. Dále různé pády, jako pád nosmo, hřbetmo, pád na hlavu, kotrmelec v běhu s jedním nebo více přemety, rozběhy s překážkami, běh s handicapem, různé způsoby kutálení, překocení, svalení, přemetů, veletočů a dopadů, útok, útěk, odskok a uprk, zkrátka všechno, co psí lehká atletika obnáší. Tedy, abych řekl pravdu, ono takové štěně nemá ve svých pohybech ještě tu pravou míru. Chce udělat krůček a zatím ho to vymrští jako z praku. Chce skočit a místo toho sebou mrskne, jako by ho vystřelil. Víte, mládí rádo tak trochu přepíná. Dášeňka vlastně neběží, ono to běží samo. A neskáče, ono jí to hází. Hryzat, to je také to hlavní, co má Dášeňka na práci. Rozkouše jednoduše všechno, nač přijde. Zejména proutěný nábytek, smeták, koberce, antény, střevíce, štětku na holení, fotografické potřeby, provázky, květiny, mýdlo, šaty a zejména knoflíky. Račte uznat, že to je na takové zvířátko slušný výkon. A nejhorší na tom je, že všechny tyhle trampoty mají, dalo by se říci, historický podklad. Je o tom dokonce jedna pohádka, ale tu ať Dášeňka radši neposlouchá, nebo by pak s ní teprve nebylo k vydržení. Bohatý foxlík, na jehož paměť si dávají foxteriéři usekávat ocásky, byl sice největším foxteriérem v dějinách, ale nebyl prvním foxteriérem. První foxteriér se jmenoval Fox a ten Fox byl čistě bílý, bez jediné poskvrnky. Jak pak by nebyl bílý jako drůžička, vždyť žral smetanu a syrečky. Maso ne, protože v ráji jsou vegetariáni. A ten Fox byl hravý a neposedný, jako všichni foxteriéři. Když se šel před ráj vyvenčit, tak si tam vždycky z neposednosti hrál s čerty. Nejspíš si myslel, že jsou to nějací pejsci, protože mají ohony.
A když zase zaštěkal u vrat ráje, aby ho pustili dovnitř, měl na sobě hnědé skvrny od země a černé, jak se otřel o čerty. Od té doby mají foxteriéři černé a hnědé skvrny. Jednou řekl Foxovi jeho kamarád čert, takový čertík mrňavý, rarášek, diblík, štěně od čerta. Ty, Foxy, já bych se chtěl jen na moment podívat, jak to v ráji vypadá. Vem mne tam sebou. To nejde, řekl Fox. Oni tě tam nepustí. Tak víš co, řekl čert. Vem mě do tlamíčky a prones mě dovnitř. Do huby se ti nikdo dívat nebude. Fox si dal z dobroty srdce říct a proklouzl s tím čerdíkem do ráje. A aby to na něm nebylo vidět, vrtěl vesele ocáskem. Ale stvořiteli, to se rozumí, není nic utajeno. Děti, mně se zdá, že tu má někdo čerta v těle. Já ne, křičeli všichni. Jen Fox nic neřekl, aby mu čert z huby nevyletěl. Vyhrkl jen hov, hov, a honem zase zavřel hubu. Nic na plat, Foxy, pravil stvořitel. Když máš v sobě čerta, nemůžeš zůstat v nebi. Jdi na zem a provázej člověka. Od té doby mají všichni foxteriéři raráška v těle a v tlamíčce na patře černý flíček od čerta. Tak je to.